To dnešní vydání magazínu pro motoristy bude svým způsobem trochu zvláštní. Zvláštní v tom, že v příští půlhodině se budeme snažit splatit dluh části jeho názvu. Proto vás dnes nezvu na auto, ale pouze motoreví. Právě dnes, kdy se v Považské Bystrici jede 57. ročník mezinárodní šestidenní motocyklové soutěže, budeme si povídat o lidech a s lidmi, pro které motocykl není jenom dopravní prostředek, ale veliká láska a osud. Navštívíme závod nestárnoucích mistrů terénu, ale budeme také hosty ve středisku nastupující motokrosové generace. Podrobně si prohlédneme stroje, které právě v těchto chvílích brázdí terény kolem Považské Bystrice. Půjdeme po stopách jednoho dopisu našeho diváka a mezi tím se budeme nejrůznějších lidí ptát, kdybyste si měla vybrat mezi automobilem a motocyklem, co byste si vybrala? No, automobil. A proč? Protože je pohodlnější, bezpečnější. Jaký je váš názor třeba na motocykl? No tak já si myslím, že motocykl je spíš pro mladší lidi, já jsem na něm taky jezdila. Teďka bych si vybrala jedině auto. Tak já v mých letech už automobil. No tak si myslím, že k mládí patří motorky. Jednak je to levnější také. A naše motocykly se mi taky líbějí, takovou 250. To by se mi líbila. Na motocyklu už jsem starý moc. Dejte pokoj s motorkou, kdo by dneska chtěl motocykl. Zdá se, že dnešní člověk, který sice touží po rychlosti, ale především po pohodlí, motocyklu příliš šancí nedává. Nebo snad přece? Hovoří básník a redaktor Karel Sýs. Tak já jsem byl vždycky dost opožděný, první kolo jsem měl v 15 a motorku až 35. A to je ještě otázka, jestli babeta je vlastně motorka. A dal jsem zapravdu Kamilu Hotákovi, který mi jednou řekl, motocykl, to je poslední věc, kterou lidi vymysleli sobě pro radost. A je to přesně tak, je to totiž poslední dopravní prostředek, němž nebo na němž jedete a jste ve styku se vzduchem. Tak je to asi nejzdravější způsob, jak se pomlátit. Stojím ve dveřích a jen se dívám, jel za svém. Slzy na krajíčku místo kávy olikám. Na ničem už víc mi nezáleží, odjel sám. Pryč je a s ním jeho java 250. A mě budou se zas v celém městě všichni smát. A já v okně zase celý týden bláhovat. Než se zase vrátí ten, kdo málo rád mě má. Kéž bych jednou byla celá bílá, jak ta java 250. Samý krom a jinak celá. Žádné srdce, jen dvě kola vířící, žádné zklamání. Žádná láska, jenom silnic čára dělící. No, přátelé, motocykl nebo automobil, to je jako jezdit na koni nebo se vozit v kočáře. Na motocyklu ty koně cítíte pod sebou, ale v tom kočáře jsou někde koně vepředu, vy sedíte v lenožce, díváte se z okna. A nejhorší je na tom, a co mě nejvíc mrzí, že i ti mladí se raději vozí v kočáře. Ale přátelé, věřte mi, není to ono, kdo se jednou svezl pořádně na motocyklu a svištěl si to krajinou. Ten od toho nikdy neodejde. Poznáváte je? Inženýr Pavel Tůma, Vlastimil Válek
Václav Kvěh. Podoba některých z nich utkvěla ve vaší paměti, mnohé tváře jen jakoby někoho připomínaly. A přece při vyslovení jejich jmen se i vám začne odvíjet historie našeho motorismu, jeho zlaté éry. Vítězili na šestidenních, na světových motokrosových terénech. Takže když se čas od času sejdou, není důvodem jenom vzpomínání, ale především nestárnoucí chuť k závodění. Mohou třeba tady v Kozmicích jet vloženou jízdu veteránů. Po závodech jsme si našli i chvilku klidu, abychom si o motocyklech také popovídali. Je tady s námi inženýr Pavel Tůma, zasloužilý mistr sportu František Šťastný, mistr sportu Ervín Krajčovič a zasloužilý mistr sportu Oldřich Hammerschmidt. Já mám pro vás pro všechny jenom jednu jedinou otázku. Co si myslíte o motocyklu v 80. letech? No, já v tom dělám už 35 let. Teď v současné době připravuju motocykly na šestidenní. Kdybych se měl znova narodit, vrátil bych se zpátky k řídítkům, protože to byl sport, na který nemůžu zapomenout. A Ervín? No, mě to drží 24 roků. Vrátil jsem se k tomu zpátky jako trenér pražského motosport klubu a zájem je o to veliký, já bych řekl snad ještě větší, protože když máme tréninky na jaře, nám se tam sejde takých 120 mladých kluků na motocyklech. Technický trend ve výrobě motocyklů se ubírá, řekl bych, dvěma směry. Jsou to takové dvě velké skupiny jednostopých vozidel. Jednak jsou to velkoobsahové motocykly přes 500 kubíků až do 1300 kubíků, které se vyznačují jednak víceválcovými, vysokovýkonnými motory, většinou čtyřtaktními. V poslední době se dokonce používají i motory přeplňované. Tyto motocykly slouží k takové sportovní a zábavnému vyžití. Dosahují vysokých výkonových parametrů, vysokých rychlostí. A z konstrukční stránky se mimo jiné v poslední době sleduje zejména kvalitní životní prostředí, to znamená hlučnost motocyklu, aby byla poměrně v normě, dále vibrace motoru a všechny ty prostředky, které slouží ke zdraví nebo ke udržování. Exhalace, hluk a tak dále. Druhá skupina potom jsou motocykly s malým obsahem, mopedy a motocykly do 50 nebo 80 kubíků, které jsou takovým spodředním zbožím. Já sám jezdím na takový malinký Hondě, což je v městském provozu taky dobrý. Je to motorka, která mě nenechává dělat přestupky, protože to jede 60, takže i když já to mydlím takhle, tak nepřekračuji povolenou rychlost ve městě a je to všechno v pořádku. Čili ukazuje se, že u nás v současné době jsou motocykly asi záležitostí, bych řekl, sběratelskou, pokud jde o ty staré krásné stroje pro veterány. A na druhé straně je to záležitost čistě sportovní. To jsou oni. Motocykly pro šestidenní. Na těchto strojích právě jedou naši reprezentanti 57. ročník motocyklové olympiády. To jsou motocykly a lidé, kteří je připravili. Ovšem vyrobit úplně nový motocykl pro takovou soutěž, jako je šestidenní, to je nesmysl. To ani nejde. Vychází se z toho, co se v minulosti osvědčilo, co bylo dobré, a konstruktéři a pracovníci Pražské Javy se snaží potom zlepšit zejména výkonnost, odolnost stroje, vytrvalost, jízdní vlastnosti a všechno ostatní, co je možné zlepšit. Jak jste tedy konkrétně ku příkladu připravovali letošní stroje na šestidenní? Na to se ptám soudruha inženýra Františka Boušky a inženýra Pavla Tůmy, kteří na strojích pracovali. V přípravě na letošní šestidenní jsme podobně jako v minulých letech vycházeli ze zkušeností i nedostatků z loňské šestidenní a snažíme se nadále zlepšit naše stroje a motory natolik, aby jsme zlepšili schopnost dosažení ještě lepších výsledků. Tyto úpravy, které jsme v letošním roce provedli, pochopitelně nemůžeme od zkoušení realizovat na motocyklech pro šestidenní a proto jsme celý rok zkoušeli všechny tyto změny na mistrovství Evropy i na mistrovství republiky. Ano, totéž se myslím týká i pokud jde o podvozky. Ano, totéž se týká podvozků, kde jsme teda vycházeli ze osvědčené konstrukční koncepce, zejména rámu a přední vidlice. Jinak jsme potom doplnili tyto části dalšími úpravami. Ano, tak abychom byli zcela konkrétní. Co se ku příkladu změnilo na motoru motocyklu pro letošní šestidenní?
Na letošní šestidenní připravujeme v podstatě 4 kubatury. 125, 175, 250 a 500 kubických centimetrů. Tyto 4 kubatury možno rozdělit do dvou základních skupin, a to ty malé, 125 a 175 cm, a ty velké 250 a 500 kubických cm. U těch 125 a 175 vycházíme při řízení vstupu do sání z osvědčené koncepce rotačního šoupátka umístěného na klikovém hřídeli. Ano. A u 250 a 500 jsme letos sjednotili řízení sání použitím jazyčkových ventilů umístěných v sacím kanále. Kromě toho použijeme letos československé papírové mikrovložky pro čištění vzduchu na místo dosud používaných molitanových, abychom zlepšili čištění vzduchu a zvýšili životnost motorů. Tady to jsou motocykly, které se zúčastnily mistrovství Evropy a mistrovství republiky. Všechny tyto úpravy na motorech nám umožnily zvýšení výkonových parametrů a tím i zvýšení jízdních parametrů motocyklu a zlepšení akcelerace našich strojů, která je jednou z velice přísně hodnocených ukazatelů při šestidenní soutěži. Ano, takže by se to mělo projevit hlavně ve zkoušce akcelerace i na zvláštní terénní zkoušce, která je na závěr každé etapy. O tom jsme přesvědčeni. No a tam bude hrát také roli to, jak vydrží a jaké vlastnosti bude mít podvozek celého motocyklu. Tak u podvozkové části nám letos dalo dost velký problém od provedení podpružení zadního kola, protože technická komise FIM stanovila pro letošní rok maximální povolení zdvih 250 mm. Zde teda byl problém vyřešit optimální průběh pérování a to se nám, myslím, celkem podařilo tím, že jsme od naše dosavadní hydrokrosové jednotky firmy SAS opatřili naším speciální pružinou, která dává teda velice optimální křivku pérování. To jsme použili jak u malých motocyklů, to znamená do 250, tak u velkých podvozků, to je 500 kubíků. Dále jsme potom u malých podvozků do 250 kubíků jsme použili provedení nové nádrže se sedlem, které přečívá přes nádrž. Toto umožňuje jezdcům zlepšený pohyb nebo zvětšení pohybu, zejména v motokrosových vložkách. No. Další takovou novinkou je tzv. Kmitající stojánek, který je proveden tak, že nám doráží na opěrku na kyvné vidlici a s ní péruje po celém zdiju zadního kola, takže nemůže v úzkých korytech a v kamenech dojít k utržení stojánku nebo k zachycení za stojánek. Jsou nějaké novinky, pokud se týká kol? Ano, také kola jsme provedli zadní nového provedení a tam jsme použili zejména speciální litinovou vložku brzdovou, takže se nám podstatně zlepší brzdné vlastnosti těchto kol. Ano. A kolik celkově připraví závod Java pro letošní šestidenní motocyklu? Pro letošní šestidenní se připravuje řádově 20 motocyklů pro zajištění státní reprezentace a asi 30 motocyklů pro zajištění klubové reprezentace, případně pro zahraniční účastníky, například jezdce Polské lidové republiky, které se vyrábí v dílně sportovních strojů našeho závodu. To jsou stroje, které právě brázdí tratě v okolí Považské Bystrice na 57. mezinárodní motocyklové soutěži. Tohle je také Java. Jenomže k motocyklům, o kterých byla právě řeč, je v příbuzenském poměru prostě veterán. Už jsme si jednou tady prohlíželi, byli jsme se tady na ní podívat. A při té příležitosti jsme se také seznámili s Pavlem Doležalem, členem veteránkár klubu v Čerčanech a s jeho sbírkou motocyklu. Ten má ovšem kromě tohoto rumpála také unikátní sbírku motocyklů Relaik. Přesněji řečeno, tehdy byly ty motocykly 3. Po odvysílání nám přišel dopis a v něm stálo: sdělte mi adresu Pavla Doležala, máme v rodině také motocykl značky Relaik, snad by o něj měl zájem. Adresy jsme potom sdělili na obě strany, jenomže Pavel musel na delší dobu odejet, no a už se zdálo, že je všechno ztraceno. Jenomže byli tu ještě kamarádi. Předseda veteránkár klubu Ivan Cester a Standa a Láďa Kahunovi. Tohle je Standa. Vzali peníze a jeli. A když se potom Pavel vrátil... Bylo to v sobotu odpoledne, slyším takový rámus před barákem, vyjdu před dveře a zůstal jsem stát, měl jsem otevřený oči i pusu a prostě zjistil jsem, že za autem na vlečňáku je motocykl Relaik 800 se Sajdou. No, tenkrát si Pavel už myslel, že mu to snad chceme upřít, tu motocykl, protože to trvalo to vyřizování toho všeho hodně dlouho. Nechtěl jsem vůbec věřit, že by to,
že bych já si měl něco společného, nebo že to vůbec přijelo ke mně a za mnou. Troubili jsme, no Pavel vyšel z domu, ale koukal, že pusu nemohl zavřít. Co ti, Pavle, přináší restaurování motocyklu a proč právě jsi se vrhl na motocykly? No tak, co mi přináší, je to hlavně potěšení, ohromné potěšení nad tou prací sehnout se prostě k té motorce. No a potom, proč zrovna motocykly, to je asi daný tím, že já to dělám asi od 11 let, už jako veterány. A kolik je ti teď? No, bylo mi 20 nedávno. No a prostě ty motocykly ke mně nějak přirostly. A i když mám teda auto taky, v současné době ho dělám, tak to přece do mě nepřinese to, co ten motocykl. A jsou to poslední tvoje relégy, nebo tenhle ten čtvrtý, anebo by si ještě nějaký chtěl doplnit? No tak přátelé se domnívají, že to jsou poslední. Ale já teda myslím, že by ještě nějaký mohl přibýt, když je to dost teda těžký, protože to, co je teda ještě možný dosehnat, tak je tady 1350 v republice a pak jsem se doslechl o 1700, o které teda jsme všichni mysleli, že se sem vůbec nedovezla do republiky. Ano. A poslyš, musí se ty motocykly udělat tak, aby hezky vypadaly, anebo taky, aby to jezdilo? No tak, aby hezky vypadaly, to je jako první předpoklad. Ale jezdit musí samozřejmě taky a musí jezdit dobře. Tak co, Františku, změnilo se to hodně? No tak změnilo se to dost, ale mně tohle to není cizí. Já jsem sám začínal na motocyklu Norton, který byl z roku 1926. To bylo hodně podobný tady tomu. Je na tom něco zajímavého po konstrukční stránce? Tak na tom motocyklu samozřejmě spousta zajímavých konstrukčních prvků, které se dneska už teda vesměs nevyskytují. No jako příklad bych tady uvedl třeba nohou ovládanou spojku, dále odkapávací mazání s okénkem, kde mohl jezdec přímo kontrolovat, jak mu jeho motor je mazaný. Ano. Ervin Krajčovič a Oldřich Hammerschmidt mají v parádě tady druhý motocykl. Setkal jsi se, Oldřichu, s něčím podobným? No jo, těsně po válce jsem měl Indiana 750, to bylo asi něco podobného, z 22. roku. A s tím jsem poprvé prášil po Kačerově. Lidi mi nadávali, protože to dělalo kraval, nebyli na ten motorismus zvyklí ještě. A co se, Ervine, líbí nejvíc tobě? No, mně se líbí nejvíc odpružený sedačky, protože co neodpružilo zadní kolo, odpružila sedačka. A když se podívám na ten systém, tak mi to připomíná odpružený dnešních motokrosových motocyklů ProLink. Krásné pérvě. Tohle není šestidenní, ale v zaujetí jezdců si s ní nezadá. V každém z nich jistě dříme touhá někdy podobnou vrcholnou soutěž jet. A na to se tady pilně připravují. Jsme v tréninkovém středisku mládeže při základní organizaci Svazarmu Java Týnec nad Sázavou. Soustřeďuje mládež od 10 do 18 let, vyhledává a sleduje nadané jedince a připravuje je pro vrcholový soutěžní motocyklový sport. Být soutěžákem, to neznamená jen jezdit na motocyklu. Všeobecná fyzická zdatnost je nezbytnou podmínkou. Výsledky pravidelné tělesné přípravy se každý měsíc prověřují testem. Připravit, pozor, teď! Tohle je populární úkon soutěžáka a snad žádné filmování se bez něho dosud neobešlo. Ani my jsme ho nevynechali, neboť jsme byli zvědavi na to, za jak dlouho si to hoši dokáží pneumatiku vyměnit. Jejich starší a zkušenější kolegové to dokáží za 2 minuty. Duše, hodnoho. Dělej, zpátky montovat.
3.45. Jak se může mladý člověk dostat do takového střediska? Prostě se do něho přihlásí, tam mu půjčí motocykl, vyzkouší si, zda v něm tříme talent pro terénní soutěže a pak ho buď přijmou, nebo mu poděkují. I letos na podzim tu budou dělat náborovou akci. František vjel do Farinovy zatáčky ještě odvážněji, přesněji. Už nejel pro lidi, ale pro sebe. Jel skoro ve stopách té představy, jak se vůbec má jezdit. Jen pro tu rozkoš, hvízdat si po hranici života. A osud mu taky dneska přál. Cítil to ve všech pohybech. Také diváci se vzpamatovávali a už se tak nebáli, když viděli tu jistotu. Poslední kolo jel František Šťastný takovým tunelem, údolím vyslaným z jásotu hrdel, rukou, kapesníků a všeho ostatního, čím se jen dá vyjádřit nadšení. A tak místa k sezení, jakmile se přiblížil, měnila se v místa k stání. Tak takhle o tobě píše Bohumil Hrabal v jedné ze svých knížek. Ono už je to více jak 20 let, ale já vím, že jezdíš i do dneška, i když myslím tak, že už divákům asi krev v žilách nestydne. No, tak divákům bych řekl, že ne, ale tentokrát, co naposledy jsem se vydal do Anglie na Donington Park, tak jeden moment stydla krev mě, protože jsme tam měli dvě jízdy, 2x30 minut. Ta první jízda to byla jízda hvězd z doby Mikea Haywooda, tak já byl mezi hvězdama. Bylo nás asi 65, z čehož nás tak 40 asi jelo, jak se říká, trap, a ty ostatní jeli takovou ukázkou jízdu, že jsou fešáci a ještě na tom umějí. Tady dole to je Jeff Duke s Nortonem, legenda turistrofy. Já nad ním jedu s 350 Javou. Tady to je Stuart Graham s 500 Hondou. Pod ním Luigi Taveri s 250 čtyřválcovou Hondou. No tady je Luigi usměvavý na startu. Pod ním jede irský jezdec Tommy Robb. Za ním Arthur Wheeler. A tady to je Mike Duff z Kanady, který jede s 500 dvouválcou AGSou. Ale ještě, abych dopověděl to ježdění, tak byla jízda exotů. A to už nás bylo tak asi 45 a samej střelec. Takže bylo jasný, že pojedeme asi rychle. Než jsme šli na start, tak za mnou přišel Derek Minter s Johnem Blanchardem a říkají, Franky, hele, my jsme jeli před měsícem Brands Hatch a trošku jsme tam dělali takhle pro lidi závodění a strašně se to líbilo. Já říkám, kluci, vy máte půl litry, já vás tou třípade budu zdržovat, a to ne, to my trochu slevíme, a že jako budeme pohromadě, no tak dobře, tak jsme odstartovali. V druhém kole přišel můj čas, tak si říkám, no, stříhnu je, když chtějí se mnou závodit, ale pod vědomím toho, že já mám třípade a oni půl litry, tak jsem začal pospíchat, co ve mně bylo, no a oni už mě dokonce nepředjeli. Prostě furt jsem jezdil já před ním a oni za mnou nějaký takovýhle střídačky, a když teda šachovnicový praporek odmával tuto jízdu exotů, tak já to sklap a ten první, kdo přilít, byl Blanchard, okolo mě takhle zahučel a dělá na mě ještě kolo. No tak já zas hups po něm, no tak jsem ho znova předjel, a když jsme to potom dali do depa, tak on za mnou přiběhl a říká, hele, Franky, to je ale blbej for, když si dáš na půl litra modré 350-kové číslo, a říkám, to je ale opravdu 350. On říká, když ti to z těch rohů, takhle jel jsem, říkal, asi jste jeli pomalu nájezdy. A kdo z vás tam byl vůbec nejstarší? No tak nejstarší Stanley Woods, Irčan, který mu je 77, umělou kyčli, tady kloup má vyměněný, takovouhle optiku nosí, prostě slepec normálně a jezdí s 500 velocetou jako za mlada. Až se divíš, on je takový menší, s kým mu ty nožky zavlajou, když to roztlačí a brr, a je pryč. Františku, kdy ty jsi se vůbec poprvé setkal s motocyklem a kdy toho necháš? No, Luboši, tak setkal. U nás to bylo strašně teda to setkání jednoduchý. Tatínek měl rád motocykly, i když tomu moc nerozuměl. Čili pořád na něčem jezdil. Já taky měl svůj první pád ve 3 letech. Táta mě ztratil, byli jsme na posvícení tamhle v Dolním Slivně se strojem Premier 350 SV, žlutá barva, chromovaná nádrž.
Jeli jsme domů z poutě, já ucaprtanej sedím na tom tandému a usnul jsem. A v lesíku, který se jmenuje Slepeč, tak prostě jak to skákalo, tak já se zbudím, už bylo šero, že letím takhle po tváříce a slyším, jak ten premiér pa, mizí. Tak to byl můj první pád z motocyklu, první setkání pořádné s motocyklem, no a kdy toho nechám, myslím si, že skončím, až skončím. Protože se blíží závěr našeho dnešního pořadu, tak bych tě, Františku, ještě požádal, jestli by si byl tak hodný a vymyslel nějakou soutěžní otázku pro naše diváky. Měla by se samozřejmě týkat motocyklu a pravidel silničního provozu. No, ta pravidla platí pro auto a pro motocykl stejně, ale přesto jsou tam drobonké odchylky. Mm-hmm. Já teď vezmu svůj tréninkový motocykl a předvedu názorně na silnici věc a jestli divák pozná, co dělám špatně a co dělám dobře. Výborně. Třikrát za sebou uvidíte stejnou situaci, kdy František Šťastný předjíždí automobil. Vždycky dá znamení o změně směru jízdy, ale pouze jednou to bude správně podle pravidel. Předjíždění první. Předjíždění druhé. Předjíždění třetí. Pokud se domníváte, že znáte správnou odpověď na naši soutěžní otázku, napište nám ji na korespondenčním lístku na známou adresu. Na správné odpovědi čeká losování a na jejich autory věcné ceny od Vládního výboru pro bezpečnost silničního provozu. Děkujeme všem, kteří se dnešního pořadu zúčastnili. A když už nám budete psát, připište také své připomínky, dotazy a názory na téma, o které dnes byla řeč. Člověk a motocykl let 80. Dejte pokoj s motorkou, kdo by dneska chtěl motocykl. Stojím ve dveřích a jen se dívám, jel za svém. Slzy na krajíčku místo kávy olikám. Na ničem už víc mi nezáleží, odjel sám. Pryč je a s ním jeho java 250. A mě budou se zas v celém městě.